Od pondělí se ve Vyškově připravuje na dalším kempu před světovým šampionátem Česká 18. Soustředění konečně okoření i přípravné zápasy. Nejprve 18. nastoupí proti rodící se nové české 20., která trénuje ve Vyškově souběžně. A pak se výběr U18 přesune na dva přípravné duely na Slovensko. Něco jiného je trénink, něco jiného je zápas a konečně uvidíme ty kluky v akci a budeme vidět, jak ve skutečnosti jsme. Ten zápas s 20. jsme rádi, měli jsme tu jistotu, že se uskuteční. Samozřejmě kolem těch zápasů na Slovensku to byla taková lehká nejistota, ale když se bavíme dneska ve čtvrtek, tak já věřím, že oba ty zápasy dopadnou a přece jenom bude to zápasová praxe. Samozřejmě směrem k mistrovství světa bude důležité, aby ti kluci tu zápasovou praxi, ať už v klube nebo v rámci těch našich kempů, dostávali, protože v tréninkovém zatížení naštěstí všichni jsou, ale tu zápasovou praxi nelze jen tak nahradit. Jak už bylo řečeno ještě před Slováky, 18. čeká nejprve modelový zápas proti 20. a rozhodně to nebude jen přáteláček. To prosím vážně, je to náš vlastně první oficiální zápas téhle sezony. Takže je tam ta motivace z pohledu naší jako 18., ale co si budeme povídat, spousta těch kluků má šanci promluvit do nominace na mistrovství světa 20. příští rok, takže oni by měli mít i tu osobní motivaci. Samozřejmě teďka máme všichni hlavách mistrovství světa 18., ale z jejich jakoby kariérního vývoje určitě budou mít hlavách i to, že na druhé střídačce budou stát trenéři 20. Takže ta motivace pro ně by za mě měla být dvojitá dneska. Na utkání se těší i David Jiříček. Speciální výzvou pro něj budou souboje s Pavlem Novákem a Michalem Gutem, s kterými na přelomu roku nastupoval ve 20. na mistrovství světa v Edmontonu. Teď z nich budou soupeři. Mám tam jenom Pavla Naváka a Michala Guta, takže dneska bude vlastně ostrý, no, takže těším se na to samozřejmě. Pro 18. je to vlastně první zápas, což je jako neuvěřitelný, že Fundro hraje první zápas, ale situace byla taková, takže my jsme strašně rádi, že nějaký zápasy vlastně můžou být a že vlastně i s tím Slovenskem jsme se domluvili na těch dvou zápasech, což je pro nás vlastně super. Tak je mi jasný, že to bude velmi těžký zápas, protože kluci z 18 budou chtět vyhrát, mají tam spoustu kvalitních kluků a na Davida se taky těším. David Jiříček letos naskočí už do třetí reprezentace. Za A tým si zahrál na Karjala Cupu s 20. na světovém šampionátu a teď ho čeká 18. Každý hokej je jiný, je to rozdíl, musím se na to vlastně zvyknout, jinak vlastně každá parta byla jiná. Každá parta byla skvělá vlastně, tady jsem tady vlastně s klukama jsem od 16, takže s tím je to trošku jako specifický, že tady jsme celkem dobří kamarádi, jsme si mé kamarádi velký a já jsem se vlastně hodně těšil, protože ty kluky jsme od 16 a dlouho jsem je neviděl. David Jiříček by měl být jedním z hlavních tahounů české 18 pro světový šampionát. Proti 20 i proti Slovákům bude mít na dresu kapitánské C-čko. Pro tyhle tři zápasy bude Jiříček. Samozřejmě už byli ze Svozkou, byli loni, když jsme byli na turnaji 5, tak oba dva už figurovali v tom kádru 18. ročníku 2002. Letos mají za sebou ať už Svozka, loni povedená sezona v extralize, letos znova hraje v extralize, byl na 20. Jiřa to sami, velmi povedená sezona v dosávadní průběhu v Plzni. Podařilo se jim oběma, si myslím, mistrovství světa, ale vždycky, a to vím i z historie, pro ty kluky těch vrcholů v té sezóně je hodně a samozřejmě určitě plánujeme se s nima o tom bavit, protože jednoznačně každý bude očekávat, že to budou klíčové osobnosti toho týmu, ale zase berme to z pohledu toho věku, že těch vrcholů v té sezóně mají hodně, ta sezóna je pro ně náročná, takže určitě s tímhle budeme pracovat a už teďka si myslím, že to budou určitě jedni z těch základních stavebních kamenů toho týmu. Ale nebude to jenom o nich, takže to, co říkám vždycky, bude to o týmové práci a udělat ten kolektiv tak, aby si jeden věřil do druhému a prostě šli jsme za tím cílem, který máme. Sestří ze zápasu proti 20 i proti Slovensku najdete tradičně na hokej.cz a hokejka.tv.cz.